Je to hračka. A jestli nemáte rádi kuře? Ne, já kuře rád. Co třeba divočáka? Nebo mečouna? Nebo hrošíka? Hrošík. Veselá zástěra není v ceně. Lusknutím prstů večeři nepřičarujete. Co ty na to, Barte? Chtěl bys mít nový zahradní grill? A můžu v něm pálit důkazy? Všichni můžeme pálit důkazy. Vidíš, nebylo to tak těžké, víš, zlato. Táti, potřebovala bych se narovnat. Dobře, holčičko, tatínek tě vystřídá. No jo, opravdu krásný. Au! Nic se neděje. Pitomá líza. Musím si pospíšit, beton tvrdne. Mrknu se na to. Anglický návod zničen, musím zkusit francouzský. Le Grill. Co to sakra je? Tak dělej. Tak. Ano, to je moc pěkný zahradní grill. Proč ten můj vypadá jinak? Proč? Proč je život taková mrcha? Proč musím po každý všechno takhle zvorat? Jak to jde tatínkovi od ruky? Myslím, že pomalu končí. Jo, hotovo. Chci vrátit tenhle zahradní grill. Vrácené zboží musí být v krabici a opatřené účtem. Budete-li sledovat světelný kužel, uvidíte